Tak jo, lidi, vidíte u dalšího videa jídla a pití, takže máme tady v Čachtickém hradě jsem byl, už je to, já nevím, měsíc a půl, myslím, že už to je. No a měl jsem v lednici tady ty dvě piva, Čachtické radné pivo. Krásná plechovka prostě. A vlastně na těch stránkách moje plechovka.sk, tak tam si dokonce můžete vlastní plechovku s vlastním potiskem a můžou vám tam dát pivo, limo, prostě. Je to zajímavé. Výčepní, 10% světle, voda, ječný salát, upravený chmel, kyselina. Pasterizováno, doporučuji skládat při teplotě do 25 stupňů. Konzumace je 7 až 12 stupňů. Vychutnávejte s rozumem od 18. roku. Krajina původu, Žilina, Slovensko. Spotřebujte do 2023, takže pohoda. A pak tu máme tady to druhé, Alžběta, Alžbětino pivo. Desítka, Alžběta Bátory. To vypadá krásně, ta plechovka. A se mi vůbec nechce to otvírat, to pivo, ale já ho chci ochutnat. Takže ochutnám dneska nejspíš tu Alžbětku a příště si dám tady to čachtické pivečko. Takže dám si to do svého pohárku, co mám z Chorvatska vlastně, jak jsme byli ve Splitu, na stadionu Hajduku. Má to krásnou zlatavou barvu. Pěna je dobrá. Jo, je to pivo celkem dobré jako. Není špatné, není. Jo, dobrota. Tak jo, lidi, tak uvidíme se u dalšího videa, tak se mějte.